Martin patří určitě k těm mladým a dynamickým ředitelům. Jeho téma je velmi vážné pro společnost, protože se to týká pitné vody. On si uvědomuje závažnost tohoto tématu a myslím si, že právě s o to větší vehemencí a silou se snaží to téma prosazovat nejenom jako výzkumné téma, ale skutečně jako společenské téma, protože se to týká nás všech. Nejvíc mě asi inspiroval můj děda. Já jsem od něj trávil dětství, s ním jsem chodil do přírody, s ním jsem poznával svět kolem sebe a ten mě spoustu věcí naučil. Zabývám se problematikou úpravy vody, odstraňováním nejrůznějších látek, které v té vodě nechceme, aby byla pitná. Jedná se poslední době hlavně o odstraňování metabolických produktů sinic a řas, což je takové velmi aktuální téma. Mně se třeba stává velmi často, že já vymyslím nějakou chiméru, která mě někde napadne, třeba ve sprše, a přiběhnu já do práce a začnu rozvíjet nějakou složitou teorii a oni pak si na to sednou chvilku a koukají na to a říkají, hele, všechno dobrý, ale tohle prostě nejde. Nejvíc u nás prosazuje nepoužívat slova nejde to a snaží se nám prostě nějakým způsobem inspirovat k tomu, aby jsme to vůbec nepoužívali. No, to s ním není jednoduché, ale na druhou stranu je velmi organizačně schopný a dokáže ten tým vést a vlastně to někam směřuje. A zase to nevím, někdy mě přepadne deprese a sedím tady na gauči a 3 hodiny nemluvím, že on to vypadá, že mluvím furt, ale skutečně já se třeba někde jako prostě strašně rád zavřu sám do sebe, do svého světa a tam si prostě musím lebedit a musím se, když to řeknu popravdě, jak to je, musím se trošku politovat vnitřně, jo, jak se to nepovedlo a jak jsem zase něco zkazil a jak mě nikdo nepochopil, ale ono to většinou trvá několik hodin a pak mě to přejde. A nebo mě, jak jsem už říkal, mě strašně pomáhá ten sport. Pracovní cíl mu je, aby se nám podařilo sevřít ty nůžky. Aby poznatky, které jsou známé již vědecké komunitě, se podařilo přenést do praxe a začaly se uplatňovat skutečně na úpravnách vody. Nemám na tu povahu, aby ta věda byla jenom v rámci laboratoře nebo nějaké teorie. Ta teorie je velmi důležitá, zabývám se jí, baví mě, ale také mě baví, když se to podaří přenést do té praxe. A když se nám to poslední dobou docela daří, musím říct, tak toho mám jako velkou radost. No a pak mám třeba radost z toho, že moji studenti jsou úspěšní. A úplně vlastně nejlepší by bylo, kdyby byli jednou úspěšnější než já, což by je úplně skvělá, oni už za chvilku budou nebo jsou. Takže to je asi velký úspěch. Že?